Ahoj, já vás vítám u mého dalšího videa a zároveň u další aktualizace. Tentokrát se podíváme na iOS ve verzi 8.1 a tento update, jak už bylo zmiňováno, Applem měl přinést nebo respektive přináší podporu Apple Pay, samozřejmě pro iPhone 6 a 6 Plus. A přichází ještě s dalšími novými funkcemi, opravami chyb a tak podobně. Co bych asi zde vyzdvihnul, mezi tím samozřejmě dáme instalovat, protože to bude trvat nějakou chvíli. Co bych asi vyzdvihnul, je nově opětovné přidání kamera rolu, který byl odebrán v iOS 8 a spousta lidí potom nevěděla, kdy ty fotky má, nebo respektive s tím nebyli moc spokojeni, takže kamera roll se zde znovu objevil, za což někteří lidé jsou rádi. Jak jsem již zmínil, nově iOS 8.1 teda už přináší podporu Apple Pay. To se týká samozřejmě jenom těch nejnovějších iPhoneů představených, iPhone 6 a iPhone 6 Plus. A zároveň, když se podíváme na další informace, je tu zde zase dlouhý výčet všech různých úprav a vylepšení, mimo jiné beta verze knihovny fotografií na cloudu, takže i své fotky si můžete sdílet na cloudu se všemi svými zařízeními a další opravy problémů, řešení problémů s výkonností a tak podobně, takže je toho opravdu dost. A my samozřejmě vyčkáme ještě necelou minutu, by se měla aktualizace stahovat a poté bychom mohli přejít k samotné instalaci. Pokud jste si všimli, na začátku, když jsem dával právě pokyn ke stahování, tak jste si mohli všimnout, že tato aktualizace má něco kolem 130 MB, tuším, jestli jsem se dobře podíval. Každopádně to bylo něco přes 100 MB, takže jedná se samozřejmě o jednu z těch větších aktualizací. A není to jedna z těch nejmenších, ale to je samozřejmě znát i na tom pořadovém čísle, že se nemění až ta třetí číslovka v pořadí. Takže ještě vydržíme zhruba čtvrt minuty. Jinak ještě kdybych se pozastavil u toho Apple Pay, tak jsem slyšel, že stejně s tím má Apple nějaké problémy, protože jsem slyšel nebo psali různé servery o tom, že právě co se týče těch plateb přes Apple Pay, tak se nějak ty platby vracely. Předtím jste za tu položku zaplatili klidně i třikrát a poté to teda Apple zkusil opravit, a což se mu teda taky nepodařilo, a ty platby, které neměly být provedeny, tak se stáhly dvakrát a ještě to teda Apple nemá úplně vychytané. Takže to taky může být předzvěst toho, že se dočkáme další verze opravné, možná co nejdříve iOS 8.1.1 třeba, nebo 8.1.2. A zároveň taky kolovaly takové různé zprávy, že iOS, nebo respektive Apple, už pracuje na iOS 8.2 a měla by být ve hře i 8.3, ne jako minulý rok v případě iOS 7, takže uvidíme, co je na tom pravdy. Každopádně ještě, co se týče těch aktualizací, tak přeskočím samozřejmě k Androidu, kdy já i na svůj Nexus 7 2012, což mě opravdu hodně potěšilo, očekávám v brzké době, teď na začátku listopadu, aktualizaci na zbrusunový Android 5.0 Lollipop, na který se opravdu velice těším. A jsem rád, že i tyhle nejstarší Nexusy, které měly 4.4.4, tento velký update dostanou. Jedná se samozřejmě o Nexus 7 2012 a také Nexus 4. Takže na tenhle update se samozřejmě také opravdu velice těším a dalo by se říct, že i víc než na tento, protože tam těch funkcí přeci jenom bude daleko, daleko víc a je to takový převratný update. A vzhledem k tomu, že já jsem s iOS 8 byl už od první bety
a v průběhu prázdnin jsem tu iOS 8 používal bez problémů, tak to pro mě nebyl až takový skok, ale na ten Android tak se opravdu těším. Takže dost bylo Androidu, teďkon ještě musíme stejně počkat, ale na nějakou tu přípravu aktualizace. Aktualizace už je samotná stažená a čeká se jenom, až si telefon přebere a potom budeme moci začít s instalací. Jak jsme na tom s baterkou 55%, tak možná ještě nám Apple, nebo možná nám ještě telefon vyhodí hlášku, že bude potřebovat napájení, takže to ještě nevím, podle toho, jak bude dlouho trvat ta příprava. Každopádně se uvidíme, až se bude zase něco dít zajímavého. Aktualizaci máme staženou a teď se nám aktualizace pouze ověřuje a poté již snad budeme moci přistoupit k samotné instalaci. Takže ještě chvilku musíme vydržet. Doufám, že to nebude trvat moc dlouho. A vypadá to, že už se nám telefon restartuje, takže klasický instalační proces, jak to známe. Ještě vyčkáme na vypnutí telefonu a poté již naskočí samozřejmě logo Apple, jako tomu nastalo právě teď. A poté bychom se měli dočkat staré známé načítací lišty, která nám ukazuje přibližně dokončení instalace, takže to se stalo taky právě teďkom. A pomalu už se nám aktualizace instaluje. Aktualizace se nám právě dokončila a teď už jenom musíme vydržet druhou načítací lištu, která nám proběhne jenom tak v rychlosti a budeme se moci pustit do nové verze iOS 8.1. Takže ještě ta jedna lišta. Vidíte, že opravdu to jde skokově. Takže ještě pár vteřin a budeme hotovi. Tak. A jsme tam, takže já samozřejmě telefon odemknu, jak kódem přímo telefonu, tak SIM kartu a můžeme se podívat na novou verzi iOS 8.1. Ještě samozřejmě chvilku trvá první načtení operátora, ale můžeme se už samozřejmě podívat do nastavení aktualizace softwaru iOS 8.1, váš software je aktuální, děkujeme moc a tady máme samozřejmě ještě jednou potvrzenou verzi iOS 8.1, kódové označení 12B411. A co se týče nějakého prostředí, odladěnost by měla být samozřejmě vylepšená, ale to Apple píše u každé aktualizace, ale jinak co se týče prostředí, tak žádné velké změny se zde nekonají samozřejmě. Jedná se opravdu o ty největší změny, tak se jedná opravdu o přidání funkce, přidání služby Apple Pay a poté samozřejmě ten camera roll, takže který najdeme samozřejmě v obrázkách, pokud si dáme možnosti ALP seřazení, tak tam najdeme samozřejmě camera roll.
Jinak ta funkce Apple Pay tak je dostupná z Passbooku. Vidíte, že já samozřejmě mám iPhone 5S, který toto ještě nepodporuje, protože nedisponuje NFCčkem, takže Apple Pay se nedočkám, ale na druhou stranu funguje to zatím samozřejmě jenom ve Spojených státech, takže by mi to bylo celkem k ničemu. Jinak, co se týče té odladěnosti, rychlosti, tak myslím si, že jsme při starém opravdu takhle na prvních pár vteřin nevidím žádné výrazné změny, všechno šlape tak, jak má. A tím bych asi tohle video i zakončil. Já doufám, že se vám líbilo a že se uvidíme i u nějakého dalšího videa. Pokud se vám samozřejmě líbilo, tak můžete zanechat like a já se, jak jsem již říkal, budu na vás těšit i u nějakého příštího videa. Mějte se zatím krásně a ahoj!